Zajímalo vás někdy, proč vymřel pták Dodo? Začalo to před 8 miliony lety, když hejno pravěkých holubů létalo nad Indickým oceánem. Kde náhodou našli ostrov jménem Mauritius. Na ostrově bylo spoustu jídla a žádní predátoři. Holuby se na ostrově zabydleli a žili tam stovky let. Tím, že tam nebyli žádní predátory, tak se časem přestali bát. Všechno bylo v pořádku, než na ostrov dopluli Evropané, které začali ničit stromy, jíst jim ovoce a začali zabíjet ptáky Dody. Ale nejhorší bylo, že si sebou nevědomky přivezli na lodí i myši a krysy a dále také psy a prasata, kteří jim kradli vajíčka a zabíjeli ptáky. Díky tomu byl pták Dodo bohužel postupně zcela vyhuben. Dnes se stal symbolem pro ostrov Mauritius a stal se i předlohou pro některé malíře, například Savery Rowland, anebo také českého malíře Tomáše Limberka.